Takže vás zdravím na YouTube kanále Top Fitness. Dneska jdeme opět Top Fitness války tady na Top Fitness Dubina. Dneska tady to uvadíme já, Tomáš a Filip. Čau. Jo, pokud ho znáte, tak to je ten, co jsme měli první díl válek proti sobě, jo. Co jsem vyhrál? Neferově. No, nebudeme to tady řešit, jo. Takže dneska to není o nás, dneska to je o Lumarovi a Láďovi. Lumara znám dlouho, je to dobrý kamarád, jako myslím, že to bude hodně vyrovnané. Bohužel měl jít Kuba Řezač, že? Kuba Řezač nějakého asi rodinných důvodů nebo něco nemohl, takže se našla náhrada, co jsme rádi. A jak to vidíš ty, co myslíš, kdo vyhraje, nebo? Já si myslím, že to je dost vyrovnané, že tam jsou velké šance jako na obou stranách a těším se na to, bude to bitva. Určitě. Pojedou 10x160 mrtvý tah, potom jedou 20x100 bench press, potom mají 10x60 military press a 10x48 kg EZ, bicepsový zdvih. Jo? Takže my jsme si to s Filipem prožili, takže víme, že Láďa říkal, že si neskoušel kolečko ani jednou, jo? To je chyba, to je velká chyba. Sleduj a fandí, jo? Jsme zvědaví, těšíme se na to s Filipem, konečně si to užijeme vole spolu. Z té druhé pozice, že fakt si to užijeme. Aha. Takže žer, cvič a nesýpej. Tak čau lidi, jmenuji se Láďa, je mi 37 let. Výzvu do válek jsem přijmul měsíc před, spadl mu soupeř Lumarovi, jinak jsme dlouholetí kámoši dobří, byl to můj svědek na svatbě. Tak byl to pro mě velký hec a aspoň mě to vrátilo zpátky do cvičení, tak uvidím, snad něco předvedu. Tak čau, já jsem Lukáš, Láďa tady je můj nejlepší kamarád už XY let a vždycky bylo ve fitku lepší než já, ale dneska jsem mu přišel ukázat, že se to otočilo. Počítám tobě, já Lumara znám a to je fér, jo? A Filip bude počítat Lumarovi. Budeme počítat normálně, chceš, abych říkal nahlas, jako 1, 2, budu řvat po tobě, jo? Když jeden z vás znovu řekne, že neplatí, že něco je špatně, tak to pak jako, že neplatí, jo? To prostě děláme takové, že potom něco. U bench pressu je jenom to, dotknout se hrudníku, dotek a nahoru. Nemusíš to úplně lokovat, ale zase ne takové nějaké poloviční prostě dosahy, jo? Prostě dotknout se hrudníku nahoru, jo? Máš něco k mrtvolám? Mrtvolám chci jenom, ať to dotahujete, ať jako nejedete tak a už tady skončíte, jo? Ať to dotáhnete aspoň jako takhle. Jo, a trošku zalokovat jako ty nohy aspoň trošku. No, asi stačí. U military pod bradu. 100% pod bradu, jo? Vezmeš pod bradu a zase trošku dotáhnout, že budeš jenom takhle, jakoby jenom, jo? Zkusíš, jo? Vy máte domluvené nohy. Jo, s nohama můžete doma, jo? Tak tomu je jedno. Takže nohy nemusíme si úplně vypnuté lokty, ne? Ne, stačí jako nahoru, když mají tak. Ale zase ať to není, ať nekončíte jako jo, přímo. A bicák, snažte se to fakt jakože úplně extrémně zaklo nedělat, jo? Zkusíte to trošku, když uděláš takový tohle, tak dobré, ale ne úplně už nějaké takové tahání, jo? Jo? Chápete to všechno? Takže 5, 4, 3, 2, 1, Pojď, 1, 2, 3, 4, 1, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, Dajde, dobrý, máš. pojď, zbiju. Jeden, pojď. Soustřeď se. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 9, 10, pojď. 6, 11, 8, 12, 9, 10, 14, 15,
5. Pojď. Teďka pořád? Dobrý. Dobrý, Horko. 1. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1. Díky. Počkej si na něj, počkej si na něj. Jedna, dva, tři, to je ono. 4, to je ono. 5, 6, to je ono, pojď. 7, to je ono. 8, 9, nepočítám, ještě jedna. 10, dobrý, máš to. Dělej, biceps, pičo, kurva. Dělej jak žvačka. 1, 2, 3, 4, dělej pičo. 5, Dělej, kurva. 6, Pičo, je co? 7, 8, 9, Ty jsi to říkal, pičo. A tebe nikdo nikdo, pičo. Ty pičo. Ty pičo. To hodně vyrovnáme, ty vole, hodně. To bylo jednou pačku, vole. Dáme potles, to bylo fakt jako hodně. To má ze špatný zkušenosti, jsem se s Filipem tak přepálí, vole, u toho počítání, kurva, Hodně, jedna. hodně. Ty vole, masakr. Já jsem zapomněl, jak se počítá do 10, kurva. Toto byl brutál, vole. To bylo o jednoho pačku, byl to masakr, absolutně. Tak, super. V těchto válkách vyhrává Láďo! Na hovno o jedno opakování, o jedno. Ale historie se neptá. Jo, dobré, jsem spokojený. Na to, že to zkouší poprvé, kolečko, Poprvé že? jsem si to zkusil, no, na nečisto. Ne, výborné výkony, fakt super tam. Děkuju. Jo? A ten pasek jsem ale dal někomu. Byl to masakr. Filip, co nám to řekneš? Byl to hodně velký masakr, pak jsem se třepal, abych to spočítal všechno dobře. Tak, se nám třepali ruce, vždycky Tak. 1, No. 2, jo? Bylo to Pan Jurda nastavil vysokou laťku, vole. hodně vysoko, hodně vysoko. Ne, bylo to fakt super, já jsem si to Filipem fakt užil. Taky. Kluci do toho dali fakt jakože maximum, jako sami určitě pocítili nějakou ten stres a trému, jo, pak to není prdel. Ale jako klobouk dolů před něma, jo, bylo to fakt o jedno opakování, myslím, že jsme to i s Filipem dobře jakože počítali a i dobře jsme to uznávali nebo neuznávali. Jo, pokud se vám to nelíbí, tak nás to nezajímá, vole, jo. Tak, přesně. A sleduj to fitness, sleduj Filipa, sleduj mě a uvidíme se u dalších válek, jo?